Wow! Někteří diváci teprve teď z opakovaného záběru postřehli, co se vlastně stalo. Mikael Granlund, 19-letý útočník IFK Helsinki, dává jeden z nejkrásnějších gólů v dějinách mistrovství světa. Všechno v pořádku, hůl pod úrovní horní tyče. Ale přesto ještě hlavní rozhodčí bude chtít poradit od kolegy u videa. Vzhledem k tomu, že nesl ten puk a nebyl výš než horní tyčka, měl by gol platit, protože on ten puk donesl pod horní tyčku a ještě ho tam jakoby přistrčil ze spoda nahoru pod víko. Tenhle gol by měl platit. Už jenom proto, jak byl krásný. Přesně tak. Ale musí být podle pravidel a podle pravidel je to správně. Tenhle gol má platit. Puk, čepel, všechno pod horní tyčkou, pořád. Ta poslední fáze je, Martine, nejtěžší. Kdo hrál florbal, tak ví, že udržet balónek na holi je dost obtížné v té rotaci, ale kotouč, pokud není správná teplota, pokud je hokejka úplně čistá, nebo pokud spíš není úplně čistá, tak je to prakticky nemožné. V naší extralize se o něco podobného pokouší Viktor Ujčík. Pořád čekám, jestli to stihne do konce kariéry, dát takovýhle gól v extralize. Hlavní rozhodčí Krister Lerking už může teď jenom potvrdit první finský úspěch v dnešním zápase, který vejde do historie. Mikael Granlund, 19-letý showman z Helsinek, dává první gól v čase 25-13. Ještě jednou, tohle to se člověk jenom kouká. Já nevím.